Za chvíli nastane velká show. Wolfgang Šmekoral a Zvonimír Měl budou vystupovat v nedaleké restauraci Christian Marko. Nalevo Národní divadlo. A nyní stojíme na semaforu. Nedaleko restaurace Christian Marko. To je kavárna Slávie. Vyhlášená. Těšíme se na vás. Přijďte všichni. Hlavně, aby se měli všichni dobře. Aby netrpěli hlady. A... Děkujeme, thank you. Přeji vám hezký den a zítra nashledanou.